Ty vole, co jsi udělal, už to bylo, ne? To pochronu. To nevím. Čiče. To je... Tuto má svoje vlastní přezdykání tady. No, tak mu budeme všichni stínit, aby viděl ho. Ale jak kurva ne, protože ty vole. Řekni mi, co má tohle za přezdykání zákon. Nemá. To si řídí sám o sebe. Co je mi to? Ježiši, je tohle nebude. Ty vole, co kámo, ten tvůj face, ty vole. Máš má něco, co já nemám, a to je takový vůz. Koukám, že to furt točí. To tam mobilní zrovna týkej, tak jsem si odničil sám do hostu. No dobrý, Tomáš je tam jak květinka, vole. Shut up. To je nějaká učka, ale já to Co proč tomu rozběhne? Já jsem tam vzal 180, tak to je 140. Nevím, kde to vzal, vole, ale... Šmuchy, šmuch. Come on. Boom, dělej. Ty vole, jsi posral? Tak co chceš? To je fakt, že cítím všechno, vole, ještě z toho toho. Ale to bylo ve středu, ty vole, ve středu. Nevím, ještě jedno to zkusím. Kámo, to mi nechává, to je se krávle. Krávle, já mám se to. Dva koňové. Už není možný, vole, že... Nice. Já mám mít tričko, vole. No, ale teďka, vole, pokud je Vaška mráze. A pak já tady jenom hovno. No, ale good nefeel, vole, protože nedávno tady jenom. Si to zlepšíš na hodně. Aha. Aha. To je moje reakce. To, vole. A dáš jouk, ne?
Jouke, vole. Čo, vole, tak ne, vole. Ne, vole. Jaký Jouke. Čmuchy, čmuchy. Tebe vedro sice necítím, ale cítím. Kde je těch 220? Kde? Hej. Ty kokos. Pojď bez palce. Podělej, pojď. Ukaž zvíře. Tak pojď, tak pojď si pro ní! Pojď, mašinko! Škoda. Já neskočím v tom stanu. Lukáš je zhodnotu ten trénink nějak, vole. Dobrý, jak ho zhodnotí tento trénink? Že jsem jezdil, ty vole. No to si asi teď říká každej z nás, vole. Dej to. A bum. Hele, zvoníčko. Nic, třeba. Ne, my se svým bude něčeho jiného. Trhačky, jo? Tyto. Protože to já bych si je vzal, protože ono se docela těžký si pneumatiky. No je. Počkej, tak já si vezmu ty papagie, vole. Nevím číslo, ale to je jedno. Někde říkám, že mi to jedno, takže. To chceš říct, vole. Ne, nic si říkám. Ty vole. 70 bloků. Pamatuju, že jsem to nevyhrál. Na tu době, kdy jsem hlasil sedm. Smutný, jo? Hodně smutný. A to není tak dávno. To je ještě lepší na tom. Je tak, vole, 3 měsíce zpátky bych to možná hrál, vole. Pojď. Volčák, podělej. No, je hovno. Piču. Teď se nedostala, to video snažil jsem volno. Ty vole, tím jsi mi zapálil málem ruku, ty kuku. To chci, já tě chci ugrilovat. No to já nevím, já bych moc dobře nachutnal. Tomáši, tvoje hodnocení ještího tréninku. Extrémně. Extrém. Dobrý, tak to. To je taky jaký, nebo? Zlatý gorčík.
na křivotu měl mat. Tebe jenom na křivotu. Cítím tu horst na vrstvíl. Ty bože, ty pičo, no tak ty vole. To je, jestli mi tam po ní rovleze, tak mě zruším. Má to široký vidění, tak je tam v tom stojíš. Aha, kurva. Tak dobré. Tak, to je hrozná, a neuvěřitím, že jsem musel... A pojď. A bum. Pojď. Bum. Pojď. Pojď. Tak pojď. Tak pojď. Pojď. Easy, bum. Easy, pojď. Pojď ho. Tak zaber, mrtko, jak by řekl Martin. Dělej. Aha. Aha.